Já vás zdravím, přátelé, z dodávky z mého současného domova. A vítám vás u dalšího videa Between the Lines, a ve kterým bych si s vámi rád popovídal o svém životě tady v Austrálii poslední 3 měsíce a trošku vám třeba přiblížil a pokecal s váma jednostranně o tom, jak na mě třeba působí život tady v Sydney a v Austrálii. Ale než se dostanu k tomu tématu, tak jsem ještě chtěl nějakým způsobem vysvětlit to, proč vlastně jsem teda začal, teďka točím druhý video do tématu Between the Lines, protože já, když jsem začínal ten content The Book of My Life, tak jsem si řekl, že už nebudu točit takovýhle kecací videa. Že už prostě celý můj kanál bude zaměřený pouze a jenom na vlastně co možná nejkvalitnější videa, co možná nejprofesionálnější videa, a v podstatě to celé bude jako víc už, jak to říct, umělecky nebo profesionálně snad zaměřený, a že už nechci dělat takovýhle typ videí, prostě klasický YouTube videa. Jenomže potom jsem nad tím začal jako přemýšlet a problém je v tom, že udělat takový video do kapitoly The Book of My Life, aby bylo dobrý, tak mi bere spoustu času a v podstatě veškerý volný čas, a vzhledem k tomu, že mě video zatím neživí, tak je to časově strašně náročný. Mě teď momentálně s tím, jak tady žiju, trvá třeba 2-3 měsíce takový video dát dokupy. Normálně by mi to vzalo třeba 3 týdny, ale tady to prostě teďka s volným časem je tak, že mě to vezme třeba 3 měsíce. No a já nechci mít 3 měsíce prázdný YouTube kanál. Samozřejmě nejsem typ člověka, který by šel s dobou a pušoval sociální sítě tak, abych tam každý den něco cpal jenom proto, abych měl čísla a views a tak, to v žádném případě. Ale na druhou stranu, když už ten content dělám, tak bych nějakým způsobem s váma chtěl být trošku víc v kontaktu, a 3 měsíce už je hodně dlouhá doba. Takže první důvod je to, že s váma chci být víc v kontaktu. V podstatě se jedná o to, že když vím, že prostě dlouho nebude žádný video, tak můžu nějakým způsobem vymyslet aspoň o čem takhle s váma kecat v normálním videu. A nazval jsem to teda Between the Lines, mezi řádky. Další důvod je, že občas mám pořád a stále takový to nutkání prostě zapnout kameru a něco říkat. Minule to bylo, když jsem mluvil o tom, že bychom si v životě měli jít za šťastným životem, a teď momentálně jsem prostě přemýšlel nad tím, že mi asi veme ještě nějakou dobu, než bude další video, a rád bych s váma udržel kontakt, alespoň takhle. Takže dneska, abyste z toho něco měli, se vám pokusím trošku popsat vlastně to, jak na mě působí život v Sydney, a třeba si z toho taky budete moct něco odníst. Jinak momentálně pracuji na 2 videích, jedno je o Sydney a bude zhrnovat v podstatě celý ten můj pobyt tady, takže to je takový dlouhodobý projekt, se kterým se dám hodně záležet, a doufám, že se to video bude líbit. Bude to samozřejmě zase takový trošku emotivní, příběhový, jak je u mě zvykem. A druhý video je o New South Wales, což je vlastně region tady v Austrálii, kde Sydney je hlavním městem toho regionu. A bude to v podstatě takový cestovatelský, informativní, vtipný video, který ale taky veme spoustu času. To je buddhistická komunita, proto tady mají největší buddhistický chrám na jižní polokouli. Takže jsou to 2 videa, které mám rozdělané. Doufám, že budu moct, nebo doufám, že aspoň jedno z nich co nejdřív dokončím, abyste měli zase na co koukat. No ale teď teda k věci. Přiletěl jsem koncem září, teďka je leden 2020, takže jsem tady nějaký 3-4 měsíce. V podstatě můj život tady je a následující další měsíce bude takovej, že v podstatě pořád a pořád pracuju, protože potřebuji dělat peníze, za který bych následně chtěl, jdeme tomu, něco procestovat, udělat zase samozřejmě nějaký obsah, no ale mít potom
čas na to, abych se mohl věnovat videu. Takže teď momentálně je dost těžký pro mě v podstatě udržovat ty sociální sítě a vůbec ten můj content tak nějak aktivní, takže trávím spoustu času v práci. A toho volného času zatím moc není. Takže doufám, že do budoucna to bude lepší. Ale Sydney jako takový na mě za ty 3 měsíce, jsem tady 3 měsíce a hlavou mi projelo tolik emocí, jako mi neprojelo za celý snad 2-3 roky, co jsem byl zpátky v České republice. Takže v podstatě do dneška nevím, co si o Sydney mám myslet. Jediný, o čem jsem zatím přesvědčený, je, že Sydney je asi trošku něco jiného než samotná Austrálie, protože Sydney je multikulturní město, je tady tolik národností, že je to všechno tak strašně namíchaný, že to v podstatě je město všech a zároveň nikoho. A myslím si, že je dost těžký ho soudit. Řekl bych, že je rozdělený na takový tři části. Jdeme tomu, první je obchodní centrum, kde je samozřejmě Sydney, Opera House, kde je Harbour Bridge. Je to plný paneláků, je to prostě takový business samozřejmě. Svět. No ale potom, když přejdete Harbour Bridge a dostáváte se do severních pláží, alias Northern Beaches, tak se dostáváte zase do úplně jiné atmosféry, kde máte spoustu pláží, kde se prostě surfuje, kde se chilluje a máte úplně jiný nádech. Je zajímavý třeba to, jakým způsobem Austrálie má řešený zákony, protože občas si člověk říká, že to je fakt padlý na hlavu, že až jako skoro nechápete, jak něco takového prostě vláda tady mohla vymyslet. A pak si uvědomíte, že to vlastně je sice divný, ale že to funguje. A já třeba musím říct, že je to tady strašně čistý. Já jsem nečekal, že v Sydney, kde je x milionů lidí, budou pláže nebo celkově to město bez jediného, jako, nebo když to přeženu, bez jediného odpadku nebo nějakého střepu, nějakého bordelu. Protože sem, když přiletíte, tak tady prostě vidíte lidi chodit bosí a jsou tady čistý pláže, je čistý ulice a je to prostě strašně překvapující věc. Tady si nedovolíte prostě zahodit jako bajgl od cigarety, protože to jsou velké pokuty, celkově se tady dost dodržují pravidla silničního provozu, za který jsou tady taky obrovské pokuty, takže řídit tady člověk musí opatrně. Paradoxní je teda to, že tady může řídit auto člověk bez řidičáku a stačí, aby vedle sebe měl někoho, kdo umí řídit a už můžete řídit auto. Takže to jako moc nejde do sebe, ale nějakým zázračným způsobem to prostě funguje. Lidi jsou tady na sebe milí, rozhodně milejší než v České republice. Každý tady tak, nebo většina lidí tady má prostě dobrou náladu, žije se tady lidem dobře, nejsou na sebe hnusný, protivný, naopak jsou vlídný, jsou milí. A to je taky věc, která mě hodně překvapila. Mile. Takže jsou tady fakt nádherný pláže, dá se tady super zasurfovat, je to čistý město, určitě stojí za to se tady to podívat, nebo tady dokonce i žít. Bohužel pro mě, ne třeba pro vás, ale pro mě je to, že já jsem spíš zimní typ a mám spíš radši hory a jezera a tak, takže nějaký jdeme do Norsko, Švýcarsko, Kanadu a podobně. A třeba vedra prostě snáším špatně, takže není to prostě pro mě občas úplně komfortní. A třeba utvrzuje mě to v tom, že v takovémhle pásmu nechci třeba žít jako trvale. Což jsem asi spíš jeden z mála, protože většina lidí chce žít ve slunné zemi, kde je oceán nebo moře. A já třeba úplně ne. Ale nemění to samozřejmě nic na tom, že to je úžasné město a určitě si myslím, že se tady žije krásně. Na řízení vlevo jsem si zvykl celkem rychle. Z začátku mi to dělalo trošku problém, ale teď už je to OK. V současnosti teda, samozřejmě jak asi víte, ví o tom celý svět, tak tady Austrálie bojuje s požárama, co se týče Sydney, tak tady je to v podstatě jenom o tom, že jsem
jednou, dvakrát, třikrát do týdne vytrezavané kouř z těch požárů a nedá se tady dýchat. Nikdo pořádně nic nevidí. A je to takový prostě depresivní, ale je to úplný minimum nebo v podstatě nic oproti tomu, co zažívají ty lidi v oblastech, kde opravdu hoří. Ze statistik víte určitě, že už tady zemřelo asi nějakých 30 lidí, miliony zvířat, třetina koal vymřela. Vyhořelo tady prostě 10x tolik přírody, co v, tehdy v Amazonii. Tehdy, nedávno. No a je to samozřejmě masakr. Já o tom nechci moc mluvit, nechci to soudit, protože ty názory jsou prostě různý. Ale samozřejmě, ať už pro člověka, nebo i pro přírodu, mám teďka na mysli tu živou přírodu, ty zvířata, tak je to samozřejmě katastrofa. Takže doufám, že to všechno brzo skončí a že už prostě se ta katastrofa nebude prohlubovat. Nicméně pro česky mluvící fanoušky natočili jsme o tom video s Honzou, který to všechno fakt superově zhrnul, takže kdyby vás to někoho zajímalo nějak blíž, nějaký fakta a ne nějaký prostě hemzy, nesmysly, tak v popisku najdete odkaz na video, který už je celkem úspěšný teďka. Dnešnímu dni tam má nějaký 20 000 zhlédnutí, má to dobrý rating hodnocení, takže na to můžete mrknout. A jinak co se týče mě, tak já pokračuju svůj van life ve svý 30 let starý dodávce. Zatím to pořád baví, když člověk samozřejmě se musí omezovat a jezdím stříhat do McDonaldu a nemám prostě elektriku, ale je to zase nová zkušenost, na kterou asi nikdy nezapomenu a vím, že se kdykoliv můžu vrátit do Česka, do pohodlí svého domova. Takže to nou stres a užívám si to a už se fakt hodně těším, až odjedu ze Sydney a zažiju fakt tu pravou Austrálii. A to taky doufám bude možnost pro to, abych mohl častěji stočit videa a trošku být víc aktivní a tak dále a tak dále. Pevně věřím i v to, že už budu mít drona, takže zase se to posune trošku dál. Ta Austrálie zase neskutečně pomáhá v tom, i když je to těžký, ale člověk se tady může vydělat dost peněz, takže už jsem si koupil gimbal. Myslím si, že ten posun v těch videích bude vidět už v těch následujících dvou videích, na kterých pracuju. A budu si moc koupit drona a budu to celé všechno moc nějak posunout mnohem rychlejc než v České republice, kde prostě bych to asi nikdy nenašetřil ty peníze, co na to potřebuju. Ale je zase pravda a je tady jeden fakt a to je fakt s velkým F a to je to, že když v Austrálii chcete, tak si můžete vydělat spoustu peněz a jak dneska funguje dnešní svět, bohužel peníze jsou klíčová věc pro to, když v životě něco chcete, tak v podstatě cashom ty peníze potřebujete, takže dá se tady rychle posouvat ke svým snům a ke svým cílům, když člověk chce a za to jsem samozřejmě vděčný. Kdyby, přátelé, jste se mnou chtěli o něčem pokecat a zajímalo vás nějaký téma nebo nějaká věc, o který bych se třeba mohl rozmluvit v dalším Between the Lines, který bude v okamžiku, kdy zase budu mít nutkání zapnout kameru a něco říct, a nebo vás jednoduše prostě něco zajímalo, tak dejte vědět do komentů nebo třeba na Instagramu. A já pokračuju dál a uvidíme se v dalším videu. Mějte se krásně, plňte si sny a navzdory všem překážkám. Čau.